Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Vítám vás u dalšího webináře, který pro vás připravujeme v rámci projektu SIPO. Naším dnešním tématem bude, jak zadávat úkoly v online výuce, jakým způsobem připravovat testy, které budou bavit děti i vás a příliš časově vás jejich příprava nezatíží. Naším dnešním hostem, kterého tímto vítám, je Vašek Maněna. Vašku, ahoj. Ahoj. My se s Vaškem známe, takže si budeme tykat a bude to jistě příjemné povídání. Ale v úvodu bych ráda pro vás měla jednu novinku. Máte-li nějaké téma, které vás zajímá a o kterém byste se chtěli na webináři některém příštím dozvědět, budeme velmi rádi, když se pod videem podíváte na malý dotazník. Máte tam prostor jednak dát nám své tipy na nová témata, ale zároveň můžete i napsat, co se vám líbí, co byste potřebovali, máte-li nějaké dotazy ke konkrétním webinářům. A zároveň budeme rádi, když nám i doporučíte šikovné lidi, které kolem sebe jistě máte, kteří se zabývají určitými tématy, jsou v něčem dobří a sami třeba si netroufnou podělit se o své zkušenosti. A my bychom je rádi vyzvali, oslovíme je a některý z dalších webinářů může být právě na vaše téma a třeba i s vaším kamarádem, kolegou, který určitě si zaslouží pozornost, pokud se některé oblasti v rámci distančního online vzdělávání věnuje do hloubky a má v něm úspěšnou realizaci. My tím dnešním tématem je, jak už jsem říkala, jak zadávat úkoly. Já jsem se dostala teď, jako mnoho z vás, určitě k tematické zprávě České školní inspekce zkušenosti žáků a učitelů s distanční výukou v druhém pololetí školního roku 19-20. Musím říct, že to nebylo příliš veselé čtení v některých oblastech. Já zmíním jenom dvě autentické odpovědi, které tam procentuálně jsou vyjádřené. Tou jednou je, s většinou učitelů jsem se neviděl ani neslyšel v online prostředí, ale dostával jsem písemné informace v elektronické podobě. Z druhého stupně odpovědělo takto 42% žáků, což není úplně ideální stav. Těch nepříliš veselých čísel je tam více. Vašku, prosím tě, jaký je tvůj názor na zadávání úkolů e-mailem v této době? Já bych řekl, že to je špatně v jakékoliv době. Nechci to nějak jako extra hanit, protože vím, že když to, ta situace přišla, tak ty učitelé byli opravdu jako hození do vody a prostě vzali tu technologii, kterou hned měli, vůbec jim nedošlo, jaký to bude mít následky a začali používat prostě to, co měli jako při ruce. To, je, jako, to nikdo jim nemůže mít za zlé. Myslím si ale, že i tito učitelé už přišli na to, že to je špatně, protože ono to je špatně pro všechny. Je to špatně jak pro toho učitele, tak pro děti a hlavně i teda pro ty rodiče. Takže zadávání úkolů mailem je takové trošku znásilňování programu nebo technologie, která na to vůbec není jako určená. A bohužel se to často i může obrátit proti tomu učiteli. Jo, takové, známe takové ty věty, jako že třeba pane učiteli, já jsem vám to posílal, ono vám to nedošlo, nebo měl jste plnou schránku, na mě se to vrátilo a tak dál. Čili je to opravdu špatná technologie. A my už máme od jara takovou výhodu, bych řekl teďka, že už ty technologie do těch škol přišly. Už se školy začínají s nimi tak jako seznamovat a už mají třeba implementovanou nějaký, já nevím, Office 365 nebo nějaký G Suite nebo něco. A tam už ty nástroje jsou k dispozici daleko lepší pro komunikaci s rodiči i pro zadávání úkolů, pro sběr úkolů a tak dále. Takže opravdu ty maily, to je špatné jakoby vždycky, nezávisle na tom, jaká je situace a je to velice špatné i při klasické prezenční výuce. Proto my jsme dneska to téma zvolili, proto si ukážeme mnohem zajímavější a výhodnější způsoby, jak svým studentům a žákům úkoly v rámci distanční vzdělávání zadávat. Co by mělo být tedy tím prvním, nač učitel začne myslet v momentě, kdy potřebuje nějaký úkol svým žákům zadat? No, já si myslím, že nezávisle na technologii. Tím prvním, co by mělo být, je stanovit si, jestli ten úkol má být nějaký třeba procvičovací nebo nějak ho jako aktivizovat toho žáka, anebo jestli to má být nějaká, já nevím, třeba souhrnná seminární práce, nebo řeknu teďka čtvrtletka z matematiky, nějaký větší projekt. Prostě říct si, k čemu ten úkol má být a tomu přizpůsobit nejenom zadání toho úkolu, ale pak ukážu třeba nastavení, jako dát dostatečný termín na zpracování. Uvědomit si, že opravdu ty děti mají velmi stížené podmínky, takže i technicky snažím se třeba já zadávat úkoly, které jdou dělat na mobilu,
Jo? Nebo hodně učitelů, matikáři, fyzikáři, chemikáři, dělají to, že toto dítě nějakým způsobem zaznamená třeba svůj postup, anebo třeba naskenuje fotku, vyfotí a tu pak někde odevzdá v nějakém systému. Takže ujasnit si, k čemu ten úkol vlastně má být. A potom jsou takové technické, řekl bych, typy, triky, na který, když se budu soustředit, tak mě jako učiteli usnadní život. Jo? Je tady trošku jiná situace. V tom online prostředí je, aspoň dle mých zkušeností, nikomu to necpu, jo? Ale moje zkušenost je taková, a je to letitá zkušenost i s dospělými lidmi, že v tom online prostředí musíte daleko jasněji zadat ten úkol, protože tam prostě nejste ve třídě, abyste doplňující otázky mohli zodpovědět hned. A věci, které vám připadají naprosto jasné, tak je možné, že prostě ten žáček je pochopí úplně jinak. Ono je kolikrát pochopí i dospělý úplně jinak. Jo? Takže opravdu to zadání chce, aby bylo jasné a aby na to bylo hodně času. Já když tak ukážu nějaký konkrétní... To si letitý praktik, zrovna bych ráda na to navázala. Máš i své věci k ukázání. Budeme rádi, když seznámíš naše diváky s tím a u toho bychom si ty metodické poznámky mohli zmiňovat. Takže v jakém prostředí ty si zvyklý se pohybovat a který z nástrojů bychom rádi dnes představili právě v rámci zadávání úkolu? Já protože jako učím v té Březové na střední škole vlastně, tak ukážu to všechno na tom svým systému, tak jak to máme my v Březové, nechám vás jakoby nahlídnout pod pokličku. Ale zrovna tak to samé, co budu říkat, platí třeba o Google Classroom, jo, nebo o nějakém zadání v Teamsech. Jsou to spíš takové typy a triky, které si mnohdy neuvědomujeme. Já nikomu neříkám, že mám nějakou univerzální pravdu, ale jsou to prostě věci, na které jsem já několik let si musel přicházet. Takže já to ukážu na tom svým reálným kurzu. Jo. Ještě než teda k tomu dojdu, tak chci říct, že teď to, co se tady jakoby zobrazí na té obrazovce, tak vlastně takhle vypadá ten e-learningový kurz. Já jenom řeknu pro jistotu, zopakuju, ten termín kurz v podstatě odpovídá předmětu nebo chcete-li políčku v rozvrhu. Jo? To, že vaše škola je specifická tím, pro ty, kteří neznají školu v Březové, tak se zabývá především právě vzdáleným vyučováním, distanční výukou a velmi se zaměřuje na individualizaci, protože každý ten student má svůj individuální plán, takže s tou distanční výukou opravdu máte letité zkušenosti, proto budeme velmi rádi, když pod tu pokličku budeme moc našimi diváky nahlédnout. Ano, já to udělám moc rád. Na druhou stranu berte to jako inspiraci. A ne nějaký dogma, že takhle to musí vypadat. Je to systém, kterýmu ta Březová si prošla v rámci několika let. A ty děti opravdu, jako každé to dítě je úplně unikátní v tom smyslu, že má jiný třeba časový rozvrh. Jo? Jsou tam třeba sportovci, kteří jsou půl roku někde prostě bez počítače můžou být, nebo teď jsem to třeba přehnal, jo, ale my prostě musíme to mít udělaný tak, aby každé to dítě mohlo studovat individuálně. Ono, jestli můžu do toho vstoupit jenom v současné době ve školách nebo v rámci distanční výuky, je v podstatě každé to dítě v individuální situaci, takže ten přenos je poměrně jakoby logický, protože každé to dítě má jiné podmínky doma, jinou časovou dotaci toho, kdy se tomu může věnovat, takže ten vzor váš je v tuto chvíli ideální podle mě. Já vím, ale ty jsi to řekla přesně. Můžeme třeba říct, že je ideální, ale nemyslím to ve smyslu, že už na tom není co zlepšovat, ale spíš, že to je lety prověřený systém a mají to ty děti takhle připravený. Ale prosím, to nemůžeme po učitelích teď chtít, aby tohle to udělali. Berme to jako inspiraci a možné cesty. Je to strašně moc náročné a jsou to stovky hodin prostě v tom. Tak, ale k těm úkolům. A to je něco, co teda můžeme prostě udělat teď hned všichni. Jo. Tak já jenom řeknu, že tady třeba vidíte, že ty děti to mají rozdělené do měsíců. Tady máme třeba listopad. Vždycky v tom měsíci mají nějakou, říkáme tomu, elektronická kniha. Ta elektronická kniha, zase tady říkám, ona má formu distančního textu. To znamená, to je úplně něco jiného než učebnice, protože my nemáme učebnice pro distanční výuku. To znamená, museli jsme si vyrobit svůj systém, který zase vychází z nějakých teorií didaktických o tom, jak má vypadat distanční text,
Takže na začátku je nějaký cíl, potom je tam průvodce studiem, který třeba těm dětem řekne, tohle si prostudujte, zaměřte se na to a to, a na konci se ještě podívejte na nějaké další zdroje, studium vám bude přibližně trvat třeba, já nevím, hodinu. Jo? Mm-hmm. Pak je tam nějaký ten výklad a potom je to zakončené nějakými kontrolními třeba úlohami, otázkami, protože my si musíme uvědomit, že to dítě vlastně studuje samo bez nás. Jo. Takže ta distanční učebnice, když to tak řeknu, nahrazuje vlastně i ten kontakt s učitelem, protože ty doplňující otázky a všechny tyhle věci, i motivační a podporující, by měly být součástí toho textu, který vlastně ano. tam je. Jo, ale jak říkám, tohle prostě je náš systém. A tady jako tohle to můžeme částečně třeba zapracovat i do těch úkolů. Takže jenom abych to jako nějak vysvětlil, tak tady opravdu tedy jsou nějaké elektronické knihy, materiály, potom jsou tady dobrovolné testy, k tomu se dostaneme za chvíli, a pak jsou tady dobrovolné úkoly a na konci samozřejmě třeba poletí nějaká souhrnná seminární práce, souhrný nějaký test a tak dále. A teď k těm úkolům. Všimněte si, že těch úkolů, za prvé, že jsou dobrovolné, a za druhé, že jich je málo, relativně málo. Jo. Tak já tady mám třeba tady mám listopad. Ty dobrovolné úkoly, jakou zkušenost máš s tou vnitřní motivací studentů, aby dobrovolné úkoly plnili? Já musím říct, že tu zkušenost mám velice dobrou, protože jako mně se i stalo, že třeba ty děti si zpětně dodělávají dobrovolné úkoly a dobrovolné testy. Jo? To se mi stalo třeba minulý rok, už jsem měl uzavřenou klasifikaci, souhrnná seminární práce odevzdaná, souhrný test odevzdaný, ale prostě, a ty děti měly už tu známku, už ji měly elektronicky v systému, a najednou prostě koukám, že oni plní ty dobrovolné úkoly a dokonce mi třeba i píšou rodiče a říkají, my jsme se něco jako naučili novýho. Nejsem ale takovej naivka, abych teďka tady vám všem nebude říkal... Nebude fungovat asi všude a všem. Že to funguje všude všem, anebo že ty mý žáci jsou všichni takoví. Nejsou, jo. Ale musím říct, že většina z nich ano. A v té Březové prostě je to všechno tak hrozně moc individuální, že to, že třeba někdo ten úkol nedělá, tak vůbec nemusí znamenat, že nechce. Ale že třeba má tu životní situaci teďka tak těžkou, že prostě nemůže. Rozumím. Jo? A zároveň právě tohle je asi moment, který je směrem k učitelům k tomu zamyslet se, jakým způsobem ty úkoly stavět. Práce s cílem právě toho, o čem jsme mluvili před chvílí, že záleží velmi na tom, proč ten úkol zadáváme. Takže se trošičku dotýkáme i oblasti formativního hodnocení a podobně, kdy ten smysl by měl mít učitel na prvním místě. A v případě, kdy ho ještě udělá zajímavým ten úkol, i co se týká třeba právě v současné době té technické realizace, tak ta dobrovolnost, ta vnitřní motivace skutečně stoupnout může i u dětí, u kterých bychom to třeba jako učitelé nepředpokládali. Takže my, když se teď podíváme s dovolením na některý tvůj konstruovaný úkol, jinak tím předmětem je informatika, takže bych ráda, aby se nám představil, jakým způsobem vlastně vznikal. Od prvopočátku té myšlenky zadám takovýhle úkol. Tak zrovna u tohohle to vzniklo tak, že tenhle úkol konkrétně jsem ještě, když mám být úplně upřímný, to byl for. Já jsem učil na univerzitě a učil jsem zároveň Březové už. A já jsem stejný úkol zadal těm dětem Březové a stejný na univerzitě svým studentům. A porovnával jsem potom. To byl takový můj jakoby vnitřní... Soukromý výzkum. No, vtípek, jo, možná. Já mám takový jakoby přístup vůbec jako učitel informatiky, že já ty počítače a informatiku a technologie beru, že to je něco, co nám má prostě usnadňovat náš běžný život, jo. A takže v čem ty děti mají mezeru, je obecně jako téma vyhledávání informací, ověřování informací a je potřeba, aby je to nějak bavilo. Takže to byla taková první myšlenka toho úkolu, ale pak se stalo něco úplně neuvěřitelného. A to řeknu potom, teda až představím tu konstrukci toho úkolu. Zase bych jenom chtěl zdůraznit, není to žádná univerzální cesta, není to něco, že bych byl úplně nejlepší v tom, prostě, ale mě to takhle funguje. V každém případě první metodická poznámka. Je to nutné mít úplně přesně a přehledně. Děti dneska nečtou, to víme, moc ani nečtou ty rodiče kolikrát, a je potřeba tam mít prostě odrážky, mít to jednoduchý, stručný a opravdu jednoznačný.
Jinak se vám e-mail zahltí potom dotazama doplňujícíma. No, další věc, kterou tady vidíte, já mám tam vložený video. To znamená, opravdu s tímhle mám ohromně dobrou zkušenost, když to zadání dáte třeba okomentujte video nějaké, jo? Nebo prostě tam dáte nějaký takovýhle interaktivní prvek. Mm-hmm. Jo? Strašně moc dobře funguje i to, když tam třeba jenom nakreslíte od ruky něco. Jo? A to si kreslíš sám ty obrázky? Mm-hmm. Já si všechno kreslím sám. Jo? Buď kreslím od ruky, což je bezvadný a dělám to strašně rád, anebo tam dávám komiksy, a to za chvilku ukážu taky. Mm-hmm. A nebojte, zvládnete to i vy. Tak, tady jenom abych řekl, že oni teda mají písničku od Třech sester, která je normálně na YouTube, můžou se na ní podívat a teďka jsou k ní nějaký úkoly. Já to nebudu tady nějak dlouze rozebírat, ale jenom chci říct, že hlavní motivací bylo, aby to nešlo sfalšovat, abychom se vyhli nějakým plagiátům, jo? Aby zkrátka to nebylo, já nevím, něco, co si můžu skopírovat a poslat e-mailem, jo? Takže tady se zpívá o nějakém Bulu Máchovi, jak prostě stojí před UKD Žet a teďka ten, kdo to vlastně byl Bul Mácha? No to je nějaká postava ze Škvoreckého povídky. A zase, oni si můžou najít, oni si tu povídku mají najít v archivu digitálním vlastně městské knihovny v Praze, zjistit, co to je UKD Žet, co to byl třeba Raglán, co to byla Luketka, no kdo to byl teda Luketka, jo? Potom tam jsou odkazy i na třeba další muzikály, které s tou tematikou souvisejí, Starci na chmelu například a tak dále. A oni tohleto všechno prostě musí zpracovat. Vidíš, kolik je tady vlastně dílčích úkolů. To znamená, mě se to strašně hezky hodnotí. Já když prostě vidím, že tady nezjistí, kdo to je Raglán, no tak mu prostě 2-3 body sundám, jo. Ale nic se neděje. K tomu způsobu vyhodnocení těch úkolů se ještě dostaneme, jaké jsou nástroje na ulehčení vlastně práce. Proto i ty úkoly je dobré mít dobře nastrukturované, postavené, tak jak říkáš, aby to hodnocení pak bylo vlastně daleko jednodušší. Protože když mi potom by přišlo od 30 dětí zodpovězeno v e-mailu, každá ta otázka, abych si je měla extra od každého dítěte bodovat, tak chápu, že by mě u toho ranila metvice, když to řeknu. No, ano, lidově. To nebude nikdo spokojený. A ty děti budou naštvaný, že to hodnocení nedostali včas a rodiče budou bombardovat ještě více, jestli už se na to dívala. Takže dívala. K tomuhle se dostaneme, dostaneme za chvilku. Dobře, tak já teda řeknu, co je na tomhle tom úkolu tak hezkýho a co mě na tom vlastně nejvíc jako potěšilo. Mm-hmm. Jakmile to ty děti začaly odevzdávat, tak jsem zaprvé zjistil, že fakt některý tu práci dělají opravdu, až bych řekl, dokonale. Jo? Zjistili věci, které já jsem při zadávání toho úkolu ani neměl na mysli. Dívali se na ten klip, dívali se na tu originál té písničky od Iggyho Popa a tak dál, prostě, takže jakoby mělo to i nějaký vliv na jejich kulturní třeba rozhled, ale hlavně oni do toho táhli rodiče, protože tam jsou věci, které si nevygooglíš prostě, jo, co to byl Raglán, zkuste si vygooglit schválně, co to je Raglán, jo, bude to úplná blbost, jo, to co vygooglíte, je něco jiného, než je v ty povíce, takže jako ty rodiče se do toho zapojili. A teď ty děti, já to mám jako reflexy, tak oni mě prostě psali, jako, že to třeba s rodičema probírali a že se třeba dívá ty Starce na chmelu a tak dál. A to je prostě to nejhezčí, co se mně může stát. A určitě v současné době podpora toho, aby děti komunikovali doma s rodiči o škole, o tom, co se děje a zároveň i trošičku odlehčili tu psychickou zátěž, ke které třeba se i společně dostaneme nebo v některém dalším webináři, že i učitelé by měli přesně myslet na psychickou pohodu a psychické zdraví svých studentů já v této době. Opravdu nikomu nic nevnucuju, ale můj názor je v tomhle tom takový možná až radikální, ale já jsem opravdu rád, když ty rodiče vidějí, co to dítě dělá. A kolikrát mě třeba na konzultace chodí děti s rodičema, jo. Takže já si myslím, že to je spíš jako pozitivní věc. To mě napadá teď jedna praktická vlastně. Slyšela jsem, že některé školy to realizují, že v současné době je možné vytěžit, vzít to jako tu příležitost, tu současnou situaci a udělat právě třeba hodinu jednou za týden, kdy budu jako učitel k dispozici a vzdáleně se mohou připojit právě děti i se svými rodiči a probrat, popovídat si 5 minut o tom, co a jak a zůstat právě v tom kontaktu, protože v běžném roce rodiče se mnohdy dostanou do školy skutečně jenom na ty třídní schůzky a teď můžeme mít tu možnost udělat takové pravidelné videokonzultace, nabídnout je, netvrdíme, že to budeme někomu nutit, ale jako nápad je to určitě zajímavé. Ano, je to prostě věc jako přístupu, nikomu to nevnucuju, pro mě je to naprosto přirozená věc a oni ty děti prostě, ty rodiče zapojí, takže to je takový to klasický, že tam nevzniká situace, co jste dělali ve škole a to dítě řekne, já ani nevím, že jo. Mm-hmm.
i ten rodič pak si váží víc práce toho učitele. Já mám třeba nádherný e-maily, co mě píšou ty rodiče. Jo? Ale prosím vás, to vůbec neznamená, že ty děti podvádějí, jo? Nebo že to za ně dělají ty rodiče. To je prostě efekt, ke kterému jakoby nedochází. A zase nejsem takový naivá, abych si myslel, že to je všude. Jo? Tak, ale můžete se inspirovat aspoň v tom stylu toho zadání a v těch tricích, který prostě brání tomu plagiátorství. Jo? Je dobré si u těch úkolů vždycky stanovit nějaký jednotný způsob zadávání termínu. Tak třeba já vždycky dávám třeba 14 dnů a mají třeba deadline je 23:59. Jakmile bych to jednou porušil, tak to dítě, jak je navyklé na nějaký systém, tak si toho třeba nevšimne. Jo? Zase šáhněme si do svědomí tady. Já říkám děti, ale já jsem učil stovky dospělých a dospělí v tomhle jsou možná ještě horší. Jo? Tak. Takže to je asi k tomu úkolu jako k zadávání. Jo? A možná, že bych teda mohl trošku pár takových tipů a triků dát zase i kolegům, který nemají třeba Moodle a chtějí něco jednoduššího. A to je hodnocení těch úkolů. Dostáváme se k tomu. Právě mluvili jsme o tom, že to hodnocení je vlastně, dá se zautomatizovat do jisté míry, takže jakou zkušenost a jaké ty typy a triky pro hodnocení a právě ulehčení té práce, protože tématem dnešního webináře je tak, aby nás to jako učitele příliš nezatížilo časově. Takže když se k tomu hodnocení dostaneme, jaké jsou ty nástroje? No, nástrojů máme k dispozici hodně a já zase říkám, aby jsme se z toho výběru jakoby nezbláznili, tak si vybereme to, co nám může usnadnit život. První věc je určitě, že všechny tyhle systémy, jak Moodle nebo Google Classroom nebo Microsoft Teams, umožňují používat takzvané rubriky. To je ohromné ulehčení pro všechny a strašně moc to zjednoduší komunikaci a zadávání těch úkolů. Můžeme si ukázat prakticky? Tak, já to vemu, protože používám ještě krom toho teda Google Classroom, tak vemu takovou úplně jednoduchou věc. Zadali jsme třeba studentům jsme zadali seminární nebo nějaký úkol, že mají udělat prezentaci o sousedním státu. Samozřejmě, klasicky to můžu zadat a říct, helejte se, udělejte prezentaci, tam má být nějaká kritéria, ty vypíšu a dostanete třeba, já nevím, 1 až 5 nebo 0 až 100 bodů. Ale pokud použiju rubriky, tak si strašně moc usnadním život ve dvou věcech. Za prvé, tady vidíme příklad takové rubriky. Za prvé, já sám jako učitel si vlastně pro sebe se zastavím a řeknu si, co teda vlastně budu hodnotit a co je pro mě důležitý. To je super jako reflexe a je to taková didaktická analýza toho úkolu, kterou každý učitel by měl jako znát. Jo? No, takže by se daly rubriky přeložit jako kritéria hodnocení. No, mě to slovo rubriky se přiznám trošičku, pořád nevím, jako pedagog, kam s ním do svého pedagogického slovníku v rámci hodnocení. Mě to zavání takovým úřednickým jazykem. Prosím vás, ty rubriky, já je znám z Moodlu, to už já nevím, jsou tam třeba 15 let v tom Moodlu, a ono se tomu prostě říká rubriky. Jako Angličani, Američani tomu říkají rubriky, takže asi proto to pořád jsou rubriky, ale můžeme si říct kritéria hodnocení, no, nebo nějaké, já nevím. Stupně zvládnutí toho úkolu a podobně. A zase je to na učitele, jak to zvolí, jo. Ale já jsem tady udělal takový modový příklad, že mají teda mít prezentaci a ta prezentace budu třeba hodnotit obsah, jestli odpovídá zadání. Délka prezentace, jo? Naučili jsme se, jak dělat prezentace, kolika minutám odpovídá jeden snímek, jo? Jestli jsou tam nějaké faktické chyby, jestli třeba pravopis je v pořádku, jo? Grafika. No, když si vezmu, že tohle všechno bych musel pak vypisovat tomu studentovi, to bych se z toho zbláznil. Takže já si takhle dopředu jako učitel předpřipravím tu rubriku. U těch kritérií si stanovím jakoby, já nevím, stupně hodnocení nebo body, chcete-li, jo? A to je ohromné ulehčení pro mě. Mentálně jsem si ulevil tím, že prostě už vím, co budu hodnotit. Ale hlavně pro ty děti. Protože oni ještě než začnou plnit ten úkol, tak oni vidí tu rubriku. Oni vidí, jak budou hodnoceni. Oni vidí, co já vyžaduju. A nebudou se mě třikrát ptát. Takže zase ideální formát i pro formativní hodnocení, kde ty děti jsou předem seznámeny s cílem, to znamená tím zadáním, jsou seznámeny s kritérii, co se bude hodnotit a jak. V podstatě to trošku to obsahuje prvky formativního hodnocení toho. Jo? No, ale
je to docela náročné udělat na začátku. Ani ne tak technicky, to je jednoduchý, to se nakliká, ale spíš tady přemýšlet po těch rubrikách. No, takže, ale když to jednou udělám, tak tu rubriku můžu použít třeba 100x. Tak a tady je to ulehčení, které jsme slíbili v rámci toho hodnocení, že tady ta sestavená kritéria mohou potom třeba nějakým způsobem importovat do jiného úkolu, můžeme si ano, ukázat potom. Můžeme, ale to je jedno z těch ulehčení a druhý je ta samotný proces toho hodnocení. Jo. Takže já jsem tady teďka připravil už vlastně vzorovou prezentaci, kde jsem udělal nějaký, žáček to odevzdal a prostě jsou tam nějaké chyby. Jo. Já ji takhle, je to takhle přímo v tom systému ji vidím, jako kdybych měl písemku před sebou. No a tadyhle vpravo není jenom nějaký strohý body, ale já si takhle můžu rovnou klikat. Obsah prezentace třeba. Jo, když bych jako učitel teďka nějak zapomněl, co to znamená, tak samozřejmě můžu rozkliknout a ty rubriky. No a to je úžasný, protože on ten žák to pak vidí. On vidí to slovní hodnocení. Takže já jednou kliknu a tím se tam generuje ten celý text toho políčka té rubriky. Tak. A tady potom vidíš, že třeba, já nevím, on to tady splnil, on tam má třeba nějakou, tady je třeba Bartislava, jo, pravopis, nějaký. Není to zas tak jako hrozný, jo. Tady jsem chtěl třeba 3 typické věci, on dal jenom 2, jo. Takže já to takhle pěkně projdu, jenom to poklikám, jo. A těm dětem se tam potom, jo. A je ohodnoceno. A tady se mi to přepočítá na body. On teda získal 60% a teďka mu ten systém automaticky odpoví na otázku, ale pane učiteli, proč? Proč jsem získal 60%? Jo? Může si ta kritéria projít a podívat se, kde, co. Ještě, jestli se můžu zeptat, vidím tam 4 políčka v rámci těch kritérií. Ten počet je stanovený těmi rubrikami, to si nastavuju já jako učitel. Mohu si dát, kolik potřebuješ. Můžeš tam mít, kolik potřebuješ a je to nezávislé. Takže když se k těm rubrikám vrátím, tak třeba si řeknu, že obsah prezentace by mohl mít, já nevím, třeba 5, jo, tady zase budu mít třeba 3, jo, tady já jsem si udělal 20, 15, 5 a 0 bodů, ale tohle to je něco, co si každý může. Takže není třeba se striktně držet škály 1 až 5 a známkovat tak, jak jsme klasicky zvykli, a trošičku pozměnit ten koncept toho hodnocení, jak se na něj dívám, podívat se na to, jak je to v bodech a tu vážnost takzvaně přidělovat jinak, než je to u těch 1, 2, 3, 4, 5. Ano. Tady akorát třeba konkrétně u tohohle toho systému Google Classroom, tak je potřeba, aby každé to kritérium mělo jako jinou hodnotu. Mm-hmm. Nemůže tam mít třeba 2 za 15 bodů nebo tak. Je. A zase to mě donutí přemýšlet o té rubrice. A i o tom pracovat i jako učitel s tím cílem právě, protože ta vážnost toho, co přidělím, taky právě by měla korespondovat s tím cílem, proč ten úkol zadávám a kam teda ty své studenty, žáky v tu chvíli chci posunout. Já nebudu nějak machrovat, musím říct, že to tam vždycky trvá úplně nejvíc času. Jo, jako přemýšlet nad tímhle tím, co vlastně chci, jak to budu hodnotit. Jo, ta technika už je to nejmenší, no. Takže teď jsme ve fázi, kdy jsme zadali úkol, žáci ho splnili, my jsme ho díky rubrikám rychle okomentovali, ohodnotili, poslali jsme ho žákům zpět. Je tam další krok, takovéto 2, kdy mají možnost nějaké opravy, nějakého vyjádření právě k tomu hodnocení, které mě se ulehčí, že se tam generuje, že nemusím 15x psát, co kde má zlepšit nebo podobně. Jaký může být ten další postup, co ty využíváš? Jako já třeba, co využívám hodně, tak jsou komentáře. Jo, a to i tady třeba u toho úkolu, já jsem to neukázal, tak to ukážu, že tady vlastně můžu tomu studentovi ještě individuálně dát jako individuálně, jako vím, že jste měl zlomenou nohu, že jste neměl čas, jo, nedělejte si z toho nic a příště to určitě bude lepší. Nebo mu to třeba můžu, to zase na každém učiteli, jo, někdo to třeba chce vrátit. Já třeba mám takový systém, že když mě ten úkol vrátí před tím deadlinem, tak je to pro ně výhoda, že já mám čas mu věnovat a řeknu, tohle to není úplně ideální, tohle si opravte a ještě na to máte čas. Jo? A když to někdo odevzdá prostě ve 23:56, no tak už, to už neudělám, že jo. Ale co je cílem, no. Mým cílem je něco naučit, jo. Mě ty známky zase tak ani moc upřímně nezajímají, no. Je to tak, to by měl být ten ideální model a v současné době si myslím, že k němu právě i v rámci koncepce ubírání obsahu učiva, že bychom se měli zaměřit spíš přesně na ty hlavní dovednosti, to, co chceme, aby ti žáci vlastně získali a v rámci těch omezených možností si odnesli hlavně do života, ne jestli mají jedničku nebo trojku, je to pravda. Ono, mně se to kecá, protože já učím informatiku a v informatice vlastně k jednomu cíli vede 10 cest a ono je těžký říct, jestli ta jedna je nejlepší. Jo?
No, když se budu ptát, já nevím, když se narodil Karel IV., no, tak tam moc prostoru pro kreativitu není, že jo? Ale prostě já tu informatiku prostě hodnotím takhle, zase říkám, nikomu to nevnucuju. Určitě ty pohledy si každý musí najít sám a své cesty si najít sám, tak jak jsme říkali na začátku, vlastně, když se podíváme na zadávání úkolu, tak je to něco jako zadat do navigace nějaký cíl a hledat ty cesty, takže my i v rámci distanční výuky jsme pořád ještě v momentě, kdy jsme si do navigace zadali, udělejme to, jak nejlépe umíme v rámci technických možností svých didaktických, ale ty cesty jsou právě v tom, že se budeme zlepšovat a budeme hledat lidi jako si ty a další kolegové, kteří mají těm ostatním co nabídnout a nechají je pod tu svoji pokličku nahlídnout. Takže za to určitě děkujeme a posuneme se dál v tom našem tématu. Když vlastně pracuješ v Google Classroom v jiných platformách, je možné rubriky a podobné způsoby využívat? Mluvil jsi o tom, že ano, je tam nějaký velký rozdíl, můžeme jenom krátce se toho dotknout? Ne, principiálně je to vlastně to, co jsem říkal. Ono ten způsob hodnocení ty rubriky, prostě je to nějaký jakýsi standard nebo zvyklost a ve všech těch systémech se to chová jako stejně nebo velice podobně a není a jde to různě kopírovat mezi těmi jednotlivými kurzy, mezi jednotlivými úkoly, takže tam jako ta rubrika je něco, co když chcete, tak můžete prostě použít v jakýmkoliv systému a zase je to něco, co nejde srovnat s e-mailem. Představ si, že bys, já nevím, to bys musela mít třeba ty odpovědi nějak někde nakopírovaný a vždycky každému tohle psát do mailu. Tady se to jenom nakliká a hnedka to jde tomu žáčkovi a odpadá tam nějaká diskuze, že v mailu je nějaká jiná verze nebo tak. No. Že i mě si myslím, jako učitele to může profesně posouvat právě tím, jak se musím, jsem donucená sama zamyslet se nad těmi kritérii, zamyslet se nad jednotlivými úrovněmi. Někdy se mi může stát, že i sama pochopím v tu chvíli, že ten úkol není zadán úplně optimálně a že ještě v procesu té přípravy toho hodnocení se mohou vlastně vrátit k zadání a nějakým způsobem ho modifikovat. No, já jsem musel hodně věcí přehodnotit a musím říct hodně i takových jakoby životních pohledů jsem musel přehodnotit. Tady bych možná řekl takový tip. Zadarmo ho řeknu. Budeme určitě rádi. Já tomu říkám kouzelná Miškova věta, protože tuhle větu mě naučil Karel Miška. A když máte zadání v e-learningu, to je jedno, jestli to máte v Google Classroom nebo v nějakých Teamsech, do toho zadání, prosím vás, napište. Úkol odevzdejte v tomto, e-mail, v tomto e-learningovém prostředí. To je kouzelná věta, protože oni ty děti, mě se stává, když jsem s tím začínal, že prostě oni si přečetli v tom Moodle třeba to zadání a pak to poslali mailem, protože nevěděli. Jo? Oni to brali jako, že to je nějaký systém a pošlou to stejně mailem. Takže opravdu já tam říkám, to je ta kouzelná Mišková věta, odevzdejte v tomto e-learningovém prostředí. A klidně to napište, jo, ze začátku. Odevzdejte to tady v Teamsech, odevzdejte to tady v Moodle, tady v Google Classroom. Oni si na to týdnu zvyknou, jo, ale opravdu se tím strašně ulehčíte život. A i v rámci interakce, když jsme se před natáčením bavili, si říkal, že i děláš třeba krátké videa jako úvod do toho studia vlastně, nebo i do zadávání úkolu, jakým s ním pracovat. Mohl by si se podělit i o tuhle zkušenost? Ano, já musím přiznat, ono to není z mojí hlavy, ono to vychází vlastně z doporučení světových profíků, které už jako dělají hodně dlouho distanční výuku a e-learning. Je to jedna z nejefektivnějších jako věcí, že já natočím na začátku nějaký video, kde třeba představím a řeknu, tak děti, tadyhle vpravo nahoře, tady vidíte vždycky svoje hodnocení. Jo? Tady si, tuhletu kartičku si sledujte, tady máte v seznam úkolů, který se vás týkají. Občas se podívejte sem a tak dál. Zase je to jakýsi videonávod, nebo já nevím, no, jak se tomu česky teď, intro, jo? Tomu říká jaký intro, introducing, jako představující video. Nemusí být vůbec nějak technicky dokonalé, ale prostě to, co bys říkala 20x20 dětem anebo 40 rodičům, že jo, tak natočíš video, přivítáš je v kurzu, řekneš, na co si mají dát pozor, na co se mají soustředit a je to. Když se tam mohou zpátky zase podívat, když něco nevědí. My to známe, že jo, když si pustíme nějaký nový program nebo nějakou novou aplikaci, tak se tam spustí průvodce a ten nám řekne, nebo když si koupíš telefon nový, tak je tam taky průvodce. A tohle vlastně je takový průvodce. A zase trošičku doplní tu interakci právě toho, že nebudeme komunikovat pouze písemně, ale že budeme komunikovat i vizuálně a zároveň jsme se bavili o tom, že to čtení je přece jenom u velké řady studentů a žáků pořád jakoby problémem, chápání čteného, chuť vůbec číst si instrukce a podobně, ale poslechnout si toho učitele svého, který mi řekne co, kde, jak, ještě mi to navíc ukáže, tak je asi ideální varianta, jak říkáš, technicky náročné to není a nemusíme se bát těm svým studentům vlastně k ním promlouvat. Ono je to trošičku
blok i v tom, aby jsme si zvykli, že tak, jak k ním mluvíme ve třídě, když tam jsou fyzicky, tak stejným způsobem prostřednictvím toho videa prostě k ním můžeme mluvit a dát jim i tu svoji energii. To je pravda, anebo já jsem tady ještě připravil takovou další ukázku, takový trik, který mě se strašně osvědčil. Když se třeba někdo stydí, anebo to chce nějak oživit jinak než videem, tak mě se fakt osvědčily komiksy. Ty fungují napříč věkovými kategoriemi. Takže já třeba tady vidíš, že jsem si na úvod té kapitoly, je tam nějaký komiks. Jo? Já teda kolikrát ty komiksy mám takový hodně legrační, osobní, ani bych je tady nechtěl publikovat, ale tady tenhle ten je takový nezávadný. A to také kreslíš sám, když jsi říkal o tom, že kreslíš sám rukou, tohle to taky? No to právě ne. Tohle rukou nekreslím, tohle je udělaný v aplikaci, kterou každý zadarmo si může na internetu. Můžeme se na ní podívat? Můžeme. Je jich hrozně moc. Já jsem třeba tady vybral ten storyboard, který vlastně funguje tak, že tam si třeba dáš nějakou takovou scénu, dáš si tam takhle, natáháš si tam takhle postavičky, jo, já tam natáhnu tak nějakou holku, nějakého kluka, jo, teď si třeba řeknu, chci, aby ta holka měla žlutý vlasy, jo, můžu třeba říct, že ta holka má na něco, já nevím, má se třeba nějak mračit, nebo se má nějak jako divit, nebo něco takhle s rukou, jo, a pak to takhle jenom posunu, můžu to zvětšovat, zmenšovat, přidám tam bubliny, takže žádnej Picasso nemusím být, ale prostě tady si to takhle můžu natahat. Jo. To je nádherný i pro učitele výtvarné výchovy určitě, protože v rámci aplikací výtvarných, tak komiks je jednou z disciplín, ke které se ve výtvarné výchově dostáváme jak na prvním stupni, tak na druhém stupni. A děti to nesmírně baví samozřejmě jednak kreslit rukou, ale tohle se další rozměr využití technologií i v rámci estetických disciplín, takže určitě propojení informatiky, češtiny v rámci textů, výtvarné výchovy, za mě jako jedna z variant, která je určitě využitelná, děti bude nesmírně bavit a pokud toto bude dobrovolným úkolem třeba, tak by to bylo ideální, ale vraťme se taky k tam mám, že třeba dělají ty děti komiks o kybernetické bezpečnosti tak. Nebo něco a ono vás ten komiks jakoby donutí o tom zase nějak přemýšlet, udělat ilustraci k tomu textu, tak mě jakoby vede k tomu, abych si uvědomil, co tam je třeba důležitého. Mm-hmm. A takže vrátíme se k tomu oživování úkolů, zadání, to je teda možnost, jak vložit komiks. A když se v té aplikaci udělám, jakým způsobem ho dostanu do toho úkolu, když se zeptám na úplně tak základní já jsem ho takhle vložil. Každý ten systém, to je jedno, jestli to jsou Teamsy, nebo Moodle, nebo Google Classroom, tak do toho zadání můžete přidat nějakou třeba PDF obrázek, takže já tohle normálně Ctrl-C, Ctrl-V vložím jako obrázek. To je zase jednoduchá záležitost, vypadá to velmi složitě a sofistikovaně, ale když se podíváme pod tu pokličku, děkujem za to zase ještě jednou, tak to tak složité úplně není. Stačí jen chtít. Mm-hmm. Je to pravda. Takže tímhle jsme se dostali k závěru úkolu, k tomu, jakým způsobem je oživit, kdybychom chtěli shrnout to téma zadávání úkolu. Můžu tě poprosit o ty základní věci? Je strašně fajn, když se to nastaví jednotně na celé škole. Já vím, že to je někdy nereálný. Ale když se to povede, aspoň v tom smyslu, že třeba se řekne, kolik zhruba úkolů, nebo jak to má zatížit ty děti měsíčně, tak to je hrozně fajn. Potom ty úkoly opravdu myslete na to, že nemáte moc možnost je dovysvětlit. To znamená, ať jsou opravdu jednoznačný. Pokud chcete využívat ty deadliney, tak opravdu nastavte je tak, aby ty děti měly hodně času. A když si myslíte, že jste to nastavili správně, tak to vynásobte dvěma. To je moje doporučení. Jinak o nic nepřijdete, jo? Protože když ty děti na to budou mít 14 dnů, tak prostě někdo vám to dá rychle, můžete se tomu už věnovat, můžete třeba ještě ho posunout, někdo prostě to nechá na poslední chvíli, ale prostě stresovat je tím, že nemají čas, to je špatný. Jo? Obzvlášť v současné době, když nevidíme do těch domácností, jestli opravdu jsou 2-3 dny někde pryč a nemají šanci, prostě kdyby stokrát chtěli studovat, tak je dobré ten čas natáhnout. Takže určitě jako ano. Potom to hodnocení těch úkolů, já nemám moc rád ten systém třeba 1 až 5, protože ono v těch e-learningových systémech pak to vede k tomu, že to dítě se ptá, no a dostal jsem 5 bodů, anebo dostal jsem 5. Takže tam doporučuju mít ten systém 0 až 100 bodů, to každý ten systém umí, anebo zamyslet se, jestli fakt byste nechtěli využívat ty rubriky. Jo. No a potom to, jak si to nastavíte sami, jestli třeba, když někdo odevzdá dřív, tak ještě na něj jako máte čas, to si nastavte, jak chcete. Ale
Řekněte to těm dětem. Oni ty pravidla musí znát dopředu. A je super je někam napsat černý na bílým, ať si to i rodiče přečtou. Případně namluvit krátké instruktážní video. No a nebo ani nemusíte video, ono strašně moc dobře funguje i to, když natočíte jenom zvukový záznam, jenom vzkaz, kdy slyšíte, hlavně třeba na prvním, druhém stupni, to funguje jako výborně. Jo? Když tam dáte tu svoji intonaci, ten svůj přátelský tón, tak je to úplně jakoby jiné. Určitě i v rámci té psychické pohody, o které bychom určitě se také někdy v některém dalším webináři zmínili. Takže tímto jsme vyčerpali víceméně téma úkolů. V případě, že by kdokoliv z diváků měl nějaký dotaz, tak samozřejmě je možné se na nás obrátit se svými dotazy. A součástí toho našeho dnešního tématu byly i testy, tak bychom se přesunuli k tomu tématu testování. Tím mojím úvodním dotazem by bylo, jak se liší testování v rámci distanční výuky od toho klasického, kdy přijde učitel do třídy a přinese písemku na papíře. Je tam nějaký diametrální rozdíl podle tebe? Je jich tam strašně moc. A je to jakoby i do plusu, i do minusu. Jo. Je to úplně jiná disciplína. Protože v té třídě to máme pod kontrolou. Můžeme dát papírovou písemku, protože třeba, já nevím, dáme Ačko, Bčko variantu a teďka to rozdáme nějak na přeskáčku, hlídáme si děti. Můžeme tam dát úkoly, nakreslete něco, narýsujte. No, ale u toho počítače my jako jednak máme spoustu technických omezení. Jsme třeba omezení tím typem úloh, který můžeme zadávat v tom našem systému, který používáme. Druhá věc je, že vůbec nevíme vlastně, kolik času na to máme dát, protože každé to dítě má jiné podmínky. A další věc, my nikdy nevíme vlastně, kdo tam sedí. Jo? Pokud není nějaký úkol, že třeba před web kamerou něco mají kreslit nebo tak, jo? Což určitě bych nedoporučil, ale je to úplně jiná situace. Na druhou stranu to má spoustu jako výhod pro nás, jako pro učitele. A může nám to usnadnit život a může to odbourat spoustu takových situací, které by třeba vznikaly v té prezenční výuce. Takže chce to jenom trošičku jinak o tom přemýšlet. Já nebudu tady nějak dlouze o těch testech mluvit, protože to bychom mohli o tom mluvit strašně dlouho, ale řeknu takový jednoduchý příklad. Písemka typu BC, jo, známe všichni, já nevím, z autoškoly třeba. Ono i tahle písemka může být taková, že to ABC nemusí být jenom text, ale můžeš tam dát třeba video, takže třeba, nebo nějakou zvukovou nahrávku, takže já nevím, vyberte, které z následujících možností je třeba jazz, jo, nebo techno. No. No to můžeme si zase prakticky ukázat rovnou a u toho komentovat. Já to udělám v tom Google Classroom. Tady zase já jsem udělal prostě to, že taková ukázka toho, co ty systémy umějí, tak každý určitě umí A, B, C nebo více možných odpovědí. A první takový tip, jo. Pokud tam jste zvyklí třeba z té tištěné formy, že je tam jedna možnost, druhá možnost a pak je tam taková ta klasika, ani jeden z výše uvedených nebo oba z výše uvedených a tak dál, tak tohle se vyvarujte, protože tam je velice dobré a je to i taková prevence proti jako opisování, aby se ten počítač vždycky to zamíchal náhodně, ty úlohy, ty odpovědi. Jo? Takže já, když to tady dám náhodně zamíchat, tak pokaždé to bude jinde. A to je pro mě ohromná mentální úleva jako pro učitele. Já, když dám tištěný text, tak si vždycky říkám, no, co teďka má být správně? Cčko už bylo dvakrát, tak já tam teďka musím dát Ačko. Tady nic takového neplatí. Tady dám první, nejlepší je udělat to tak. Správnou odpověď vždy na první místo. Tím se mi strašně uleví. Potom tam dám nějaký další a dám třeba tady v tom classroomu, anebo to jde všude, náhodně změnit pořadí možností. Mm-hmm. A je to. Jo, já tady jenom říkám, že můžete třeba přidat tady konkrétně v tom classroomu, tak jde přidat třeba obrázek, jde tam přidat, já nevím, video, fotky a tak dál. Takže jo, rovnou z Google. Takže nemusí to být jenom jako nějaký text. Jo. Případně i mapa napadá mě pro zeměpisáře, mám část mapy a podobně, výseky a tohle, i tohle je možné. Ano, tam třeba, tady ne, ale třeba v Moodlu, tak tam jde udělat to, že třeba oni přetáhnou na slepou mapu názvy, tam je to opravdu jako hodně už jako pokročilé. Ale i tady je spoustu, i v tom jakoby classroomu je spoustu věcí, které můžeme použít. Jo. A poměrně intuitivní, když se dívám na to, jak se rozbalují ty nabídky. Je to jednoduchý a já si tady pak jenom říkám klíč k odpovědím si přidám a řeknu, vyberu, která je vlastně správná, jo, vidíš, že tady přidat třeba víc, kolik bodů za to připojím. A zase pokud, i to hodnocení. Já si myslím, že pokud to někoho zajímá,
Konkrétně k tomu, tak máme krásný webinář třeba s paní Rambouskovou. Pokud to někoho zajímá v Teamsech, tak máme taky perfektní webinář o písemkách, které se upravují sami, takže určitě takže zase na další pod díly videem. Našich webinářů, určitě. Jo, takže tady jde spíš o to, že prostě máme k tomu takový ostych a říkáme si třeba některé ty úlohy nejdou převíst elektronicky. Ano, ve skutečnosti většina z nich jakoby jde, akorát je to o ty kreativitě těch lidí. Jo. Takže se dostáváme k tomu, jak souvisí testy a úkoly. Tím asi souvisejícím tématem by měla být ta práce s tím cílem vzdělávání, s tím, proč vlastně ten test těm žákům chci poskytnout. No, to je právě to. Já se zase vrátím k ty březový. Jako ono ne, nadarmo se tomu asi říká kvízy někdy v těch systémech. Jo? Mm-hmm. Já jsem přemýšlel, proč se mu říká kvízy, ale jako myslím si, že to je taky proto, že často je to opravdu spíš k tomu, že to není jako cílem mít tu známku, ale že ten test zadávám k jakési autoevaluaci, k tomu, aby si ten žáček třeba vyzkoušel, jestli už to umí. Tak já třeba zase nikomu to nenaučím, je to jenom moje know-how. Jo? Já mám většinu testů dobrovolných, na většinu těch, ne, všechny ty dobrovolné testy mají dva pokusy. Takže každý může ten test dělat dvakrát a je tam nějaký časový limit a počítá se ten lepší pokus. Ten časový limit tam absolutně není proto, že bych chtěl stresovat ty děti. Ten je tam úplně kvůli jiné věci, aby on se soustředil, on když prostě pustí test a něco mu tam běží, tak on se soustředí na ten test a nebude dělat deset jiných věcí. Takže jo. Záměrné posilování pozornosti, rozvíjení dalších kompetencí k učení ano, a podobně. To takže opravdu, i na to bychom měli myslet. Ano. A já jako to mám dvakrát. Když jsem to měl jednou, tak jsem vždycky řešil prostě případ, kdy mi někdo napsal, pane učiteli, já jsem dělal ten test a zrovna mě spadl internet. Jo, to byla nejčastější výmluva. Jo? Jakmile jsem dal dva pokusy, tak ty všechno se spravilo najednou. Jo. Ještě se vrátíme k tomu generování otázek, o kterém jsme mluvili, nebo jestli nám chceš ukázat nějaký test, který tady máš připravený, ale mě by zajímalo to náhodné generování otázek. Tam musím jako učitel tedy vytvořit nějakou databanku dotazů, ze které se vlastně si ten systém tahá ty otázky. Můžeš jenom krátce to už tomuhle. Zase je věc, jako když už chceš takovýhle pokročilý věci, tak už prostě musíš mít nějaký e-learningový systém jako typu třeba Moodle. Jo? Mm-hmm. Takže u těch Formsů nebo u těch Google Classroom, tak tam se to asi nejčastěji řeší, takže třeba uděláš kopii toho testu. Mm-hmm. Tady já opravdu v tom Moodle je to tak, že existuje tady něco, jako já řeknu, tady se tomu říká banka úloh, jo? Ukážu zase. A ta banka úloh je rozdělená do jakýchsi kategorií, jo. Tady mám, já to třeba mám rozdělený podle měsíců, jo. Tady vidím, že třeba v listopadu mám tvorba citace, že k tomu mám čtyři otázky. A potom se ten test, jo, já jsem řekl otázky, ale spíš jsem měl říct úlohy. A potom se ten text prostě, ten test se vygeneruje, že třeba řekne, vyber náhodně tady prostě tuhletu z téhle kategorie třeba dvě. Jo? A po každé se to vygeneruje náhodně, takže on když má dva pokusy, tak má jiný test, jiné pořadí otázek. Jo? Tam jako... Takže i to opisování potažmo, kdyby si poslali za sebou A, B, C, D, E a tak, takže není moc možné. Moc nemají šanci. Není. Navíc jako, je tam ten časový limit. Jo? Zase ten by měl být i stanovený tak, aby měl dost času, ale aby ho to nutilo se soustředit a nedělat deset jiných věcí. Ale zase tím, že já to mám dobrovolné, tak prostě oni jako nejsou motivovaní tím, že by chtěli jako podvádět. No. Jasně, když už si ho chtějí udělat, tak opravdu jim vysvětlit, a je to zase o té komunikaci, vysvětlit, proč ty testy jsou, že si to na nich procvičí a že si posílí tady ty dovednosti a znalosti, kterým jsme je vedli celou dobu třeba toho nějakého tématu. Ještě bych se chtěla zeptat, mluvili jsme o testech, o které se učitel nemusí starat, takže to vyhodnocení tady v těch aplikacích a vlastně v tom online prostředí je automatické, generuje se nějaká excelovská tabulka, nebo jakým způsobem já jako učitel se dostanu tedy k těm výsledkům? No, vždycky je dobré se vyvarovat takových těch volných odpovědí. Jo? To je dobré nechat na úkol. V testech bychom měli mít to, co ten počítač vyhodnotí sám. Takže já to mám třeba nastavené v tom Classroomu i v tom Moodle tak, že v momentě, kdy ten člověk vlastně odevzdá ten test, tak v ten moment se mu vyhodnotí, co měl dobře, co měl špatně a kolik má bodů.
To je úžasná úleva. Aby už mě k tomu jako učitel nepotřeboval, no, v podstatě. To je právě ono. Mm-hmm. Jo? A když bych mu tam třeba dal jenom body, já jsem to takhle dřív dělal, že jsem jim ukázal jenom body. A oni mi psali, pane učiteli, a co jsem tam teda měl špatně? Jo? Mm. Takže já vždycky dám, ať se ten test podívají na něj celý a ať vidí, co měli dobře a co měli špatně. A jde to nastavit tak, že třeba když dáš nějaký deadline, že třeba všem dáš, že do zítřka můžou dělat do půlnoci, takže se tyhle ty informace odkryjou až po tom, co ten poslední žáček třeba už to udělal, aby si to nemohli mezi sebou sdělit. No. Jo. A takže následně potom práce s chybou může být v rámci teda živého online setkání, rozebrat třeba ty chyby a upozornit na věci. I mě jako kantorovi to může vlastně dát tu zpětnou vazbu, pokud mi žáci chybují ve stejném bodě, tak vím, že mám já jako kantor trošičku deficit ve výkladu třeba nebo v procvičení. I tohle to by pro mě měla být zpětná vazba. Tohle třeba dělá Moodle, jo? Že on ti ukáže, v jakých otázkách ty, no, v jakých úlohách ty studenti dělají největší chybu. Jo? Úžasná věc, jo. Ideálně vrátit se k tomu a ještě jednou. No a zase, když to třeba přemenu, je tam třeba chyba, nikdo nejsme neomylný, tam je chyba v zadání, já ji opravím. Opravím to v tom testu, nebo třeba tam mělo být dobře Ačko, ono je tam dobře Bčko, to opravím, ono se to celý přegeneruje, nemusím nic znova, jo. Takže téma testů si myslím, že jsme také vyčerpali pro tuto chvíli. Hmm. Ještě něco, co by si doplnil k tomu, jestli jsem se zapomněla zeptat na něco, co bylo důležité, co bys rád zmínil? Já myslím, že ne. Že teďka to bylo jenom o tom, že jsme jako naznačili, jaké jsou možnosti a na co si dát pozor. Když se podíváte na ty konkrétní systémy pro toho, co používáte, tak určitě dáme ty webináře, jo, které už proběhly třeba na toto téma. A že to podstatné a univerzálně použitelné jsme řekli. Já bych ještě možná připomněl, že opravdu jsme teda zavedli ten nový formulář a že budeme hrozně moc rádi, když nám napíšete do toho formuláře, co ještě třeba byste chtěli. A není problém třeba udělat, já nevím, představit nějaký konkrétní systém. Ale tohle jsou tak univerzální věci, které můžete hned použít. Určitě děkuju. Já ještě závěrečně poděkuju a rozloučím se, je nějaké tvoje téma, které ty bys cítil z těch dotazů, kterých na tebe, vím, že jsi o tom mluvil, jdou stovky a stovky od různých učitelů. Ty děláš takový ten support toho dobrého zkušeného vojáka v poli, který ty své rady prostě kantorům rád dá. Je nějaké téma, které se často opakuje, na které ty bys si třeba webinář rád viděl v rámci našeho projektu? No upřímně, nejčastěji se asi opakují věci, které, pomíním ty technické záležitosti, ale spíš se to třeba týká toho, jak aktivizovat studenty během toho online setkání, jo, jak s nimi komunikovat, jak to udělat, tak abych zapojil co nejvíc studentů při té online jakoby synchronní prezenční výuce. Jo. Ale jsou tady i další témata. Hodně teďka se objevují právě ty úkoly, třeba matikáři, jo, se na to ptají, jak to dítě může zaznamenat postup vlastně, jo, aby ten matikář nedostal jenom výsledek, nějakou fotku, ale jak udělat postup, jo, tak to je třeba taky jeden z webinářů, který bychom mohli udělat, ale ať si řeknou. Děkujeme, znova připomeneme náš dotazník pod videem, budeme za vaše náměty, otázky, tipy na šikovné lidi mezi vámi sbírat a v dalších webinářích se s nimi potkávat. Vašku, já pro dnešek tobě děkuji za vyčerpávající informace, budu se těšit zase někdy na viděnou, na tvoje další zkušenosti. Vám popřeji hezké dny, hodně síly a zdraví a budeme se těšit při dalším webináři. Nashledanou. Veškeré informace o projektu a o typech, o kterých jsme dnes mluvili, najdete pod videem. Mějte se pěkně, nashledanou. Nashledanou.